Do toho! Dostali to. Vypadá to, že jedna šla přímo skrz. Poškodili jsme jejich nepřátelský tank zneškodněn. Máme je. Vyřadili jsme je.
bude bolet. Nepřítel zasažen. Je po nich. Najdi nám další cíl. To bylo těsné. Vyřadili jsme je. Máme je. Nepřátelský tank zničen. To bylo těsné. Bylo těsné. Je po nich. Najdi nám další cíl.